Krásný dobrý den, dámy a pánové, dneska je první červencový den, takže první den, kdy mají děti prázdniny a já zároveň rovnou odjíždím na tábor, kde budu dělat táborového zdravotníka. Přišlo mi, že to vlastně s tím tématem medicíny souvisí, takže bych o tom mohla udělat video. Takový táborový zdravotník nebo zdravotník zotavovacích akcí musí mít nějaké vzdělání, musí absolvovat kurz, který mám pocit, že musí být minimálně 40 hodin. A já osobně jsem tady na těch kurzech i učila lidi, byla jsem lektorkou ve ZDRSEMu a není to vůbec reklama, ale každopádně ten kurz standard, který vlastně, když vy dokončíte úspěšně, tak vám dá to oprávnění být zdravotník zotavovacích akcí, tak ten bych rozhodně doporučila. No, anebo případně taky člověk může být medic po hotovém třetím ročníku, což já vlastně splňuju kritéria obě, takže můžu profesionálně lepit náplasti a rozdávat léky a pofoukávat odřená kolena a tak. Ale to já vám ještě všechno povím o tom, co je vlastně náplní práce takového táborového zdravotníka. První část mé přípravy spočívala v tom, že jsem si byla zkontrolovat lékárničku, případně doplnit to, co bylo potřeba, což všechno je samozřejmě řešeno s koordinátorem toho tábora. A to, co dělám teď, je, že jsem ještě procházela znovu zdravotní dotazníky těch dětí, některé možná dostanu až u autobusu, a vypisovala jsem si ty děti, které mají na něco alergie, vypisovala jsem si děti, které mají nějaké stravovací omezení, a vypisovala jsem si děti, které pravidelně berou nějaké léky, abych to ještě u autobusu mohla znova zkonzultovat s rodiči, abych měla jistotu, že jsem připravená na všechno. Ku příkladu, mám tam děti, co berou léky na astma, ale nemají tam zmíněné inhalátory, tak se potřebuju doptat, jak to teda funguje, jestli mívají nějaké záchvaty a tak dále a tak dále. No a v zásadě pro mě je ta důležitá informace to dávkování léků. A ještě u autobusu budu vybírat bezinfekčnost, to vám asi všechno ukážu. Asi jste většina z vás na nějakém táboře byli. To je vlastně ta příprava před táborem a pak už mě čeká rozdávání kinedrilu v autobuse, aby dětem nebylo špatně. Vezmu si ho sama taky, protože mě se v autobusech dělá strašně špatně. A pak už vyrazíme na tábor. Takhle vypadá můj osobní táborový deník, kam si zapisuju všechny ty důležité informace, nicméně my na to máme i formuláře, takže jakoby budu to všechno zapisovat do těch oficiálních papírů, tohle je spíš pro mě, že si tam rychle něco zapíšu a pak to případně přepíšu do těch oficiálních dokumentů. Tady ještě již zmíněná nejdůležitější příprava na cesty. A tady jsou má zavazadla, na která jsem teda fakt pyšná, protože já jedu na tábor, kde bude 50 lidí a všechno to budou kluci, já jsem tam jediná holka. A říkala jsem si, nesmím se zavalit jako holka do obřích kufrů, protože prostě jako ne. Takže na 14 dnů jsem to všechno zvládla nacpat do malého kufru a mého batůšku. Samozřejmě tam nemám tu lékárničku, ta se veze zvlášť, ta v zásadě je zhruba tak velká jako tenhle ten kufr a ještě k tomu mám batoh, ale jenom jsem se potřebovala podělit, že jsem se jako zvládla zabalit takhle. On to asi není poznat, ale prostě fakt nejsou velká ta zavazadla, tak snad mi něco nebude chybět, no. Práce zdravotního dozoru občas obnáší i to, že člověk chodí sem a tam po lese s batohem a s foťákem a čeká, že se buď něco stane a on někoho ošetří, anebo se nic nestane a on bude fotit, anebo si jen tak sedne na pařez a bude si užívat lesa, protože i to je fajn. Mám zrovna svoji dopolední chvilku času, tak jsem si říkala, že vám dám nějaký update. Práce zdravotníka, aspoň tady u nás dopoledne, se nese ve znamení vydávání léků před nebo po snídani, podle toho, jak to má být. A potom děti mají nějaké své skupinky, ve kterých tady buď sportují, nebo něco vyrábí, tvoří a pár jich tady hraje nějaké deskové hry a tak. Takže tak nějak cirkuluju mezi a když mám čas, tak fotím, občas se připojím a občas jenom koukám, anebo si taky chvíli můžu dělat nějakou svoji práci na počítači a jsem v pohotovosti se zdravotnickým batohem, kdyby se náhodou něco stalo. Ku příkladu dneska dopoledne se staly dvě věci. Jedno, doufejme, že jenom naražené zápěstí, a druhé přijelo dítě, které mělo přijet později, takže jsem ho tady ubytovávala a tak, protože jsem ta, která je volnější. A takhle nějak, já jsem vlastně v pohotovosti pořád. V noci teda spím, ale kdyby se něco dělo, tak ke mně někdo může přijít. A vždycky mám u sebe ten batoh plný těch různých zdravotnických věcí, plus na Marotce mám obrovské dvě lékárničky, kde si můžu vybírat z toho, co všechno použiju. A ono je nějaká regulace, je nějaké nařízení, nevím, jak se to právně přesně jmenuje, ale prostě
je nějaká povinná součást táborové lékárničky, takže tam musíte mít strašně moc věcí, z nichž pár mi přijde úplně zbytečných, ale prostě mám je. Plus pak jsem si ještě mohla vybrat a nakoupit to, co já bych sama použila a potřebovala, takže se v tom vyznám a mám vše, co bych si tak mohla tady přát. No a jen tak pro zajímavost, moje lékárnička je jedna obrovská plastová krabice, tamhle jedna menší dřevěná krabice, tamhle ještě pár bordelů a celý velký zdravotnický batoh, takže není toho úplně málo. Jako dítě jsem polední klid nesnášela. Jako dospělý je to moje nejoblíbenější část dne. Jdu si dát šlofíka. Vážně začne foukat zrovna, když zapnu foťák. Právě teď mám chvilku času, protože děti běhají v lese a já jsem tam s nimi byla asi hodinu a půl a už mi byla trochu zima. Takže jsem se na chviličku šla ohřát na kraj lesa na louku. A asi je slyšíte v pozadí. Fotila jsem fotku na Instagram, protože jsem měla chvilku volna a jsem spokojená. Teď je asi půlka tábora. Už jsem jela k lékaři se zlomeným nosem, s naraženým zápěstím. Ne s mým, samozřejmě s dětmi. Pak tu máme jedno nemocné koleno vedoucího. Vyndávám spoustu klíšťat, ošetřuju spousty vosích bodnutí. A zatím jedno nemocné dítě s nějakým nachlazením, takže řekla bych, že jako co dělat mám, ale zároveň tak nějak asi přirozeně a parta vedoucích je hrozně super, takže já i přesto, že tady vlastně pracuju, tak si to užívám, takže to jsem jen tak jako chtěla vám povědět, nějaký update, jak se mi daří na táboře jako zdravotníkovi. Čekám na děti, než půjdeme hrát softball. A chtěla jsem vám povědět, včera jsme byli opět po druhé zatím za celý týden a půl v nemocnici, tentokrát s kopřivou v oku, která mi nešla vyndat, protože to oko bylo strašně přecitlivé, takže v té nemocnici udělali to, co jsem dělala já, akorát měli navrch tu výhodu, že měli znecitlivující kapky, takže se dítě tolik nebránilo. A musím říct, že to byl zatím jako nejzajímavější zážitek, protože když někdo přišel s větou Aneško, já mám kopřivu v oku, tak tu jsem nečekala. Jako dítě jsem přesně tohle nesnášela. Ještě mě tak napadlo, že velmi důležitou součástí práce zdravotníka je vedení dokumentace. Já vám to nemůžu ukazovat, protože tam jsou různé údaje, ale každopádně tohle jsou moje desky s takovými těmi papíry, jako jsou kartičky pojišťovny, potvrzení způsobilosti od doktora a nějakými zdravotními dotazníky, co jsme po těch dětech chtěli a tak. Tady mám potom vyloženě takový ten táborový deník, kam vlastně z toho svého sešitu přepisuju to, kdo zrovna měl jakou teplotu, co se mu dala za léky, jaký se stal úraz a tak. Takže to jako rozhodně doporučuji všem si v tom fakt dělat pořádek a ty záznamy v písemné formě mít, protože je to důležité. Tábor už je u konce, přijela jsem domů dneska někdy kolem oběda a teď mám celý den takové to zvláštní existenční prázdno, které se děje, když člověku skončí nějaké období s nějakým režimem, třeba semestr nebo zkouškové, nebo třeba ten tábor. A myslím, že budu celý víkend spát, protože jsem hodně přesocializovaná. Ještě jsem vám asi nepověděla o nějakých takových těch drobných zraněních typu namožené vazy a neúplně vykloubené, ale podvrtlé kotníky, různé odřeniny, škrábance, štípance a tak podobně. Celkově vlastně asi mě napadá, že nejjednodušší bude, pokud máte nějakou otázku ohledně práce táborového zdravotníka, tak mi napište do komentáře. Pokud jste medici, tak bych to rozhodně jako letní brigádu doporučila, pokud teda máte rádi děti, protože samozřejmě jste s nimi v úzkém kontaktu a no, asi tak. Já se těším, že příští rok pojedu na ten samý tábor se stejnými vedoucími znovu a no,
Uvidíme se u dalšího videa.